Vylezíte u nového videa, my jmenujeme dneska budou natáčet Survival, jdeme na to. Dobré, jenom pro ty lidi, kteří tady tuto hru neznají, tak to tady budeš prostě mince. Pojď se sem to se vás snaží chytit a to pokud tady narazí třeba do takhle, jak jsem to dělal teď, tak ten policajt se jak kdyby přiblíží k tobě a snaží se tě chytit. A to, pokud to narazí do vlaku, tak si mrtvej. Tady, když to vezmeš magnet, tak to je čím dál tím víc a víc peněz. Takže to, dobré. Jo, mě nejvíce baví, když tady jsou také to, jak skáčeš. Ne, pošli magnet. A pak je tady jetpack, to, že prostě ten jetpack je to vyzvedne nahoru a to letí, že tam jsou penízky a sbíráš, že tam. Dobře, takže to bylo jenom pro ty, kteří tady tu hru neznají. A mě zabil ten vlak. Takže pátá série, co natáčím ze Survival. Pátá série. Udělám jich 6 a znovu od Dreamniku udělám to. Jenom to 5. Aby to nebylo moc těch sérií. Já dohodl jsem si, že to Sasko by zítra natočil a teď jsem zajímal. Už vůbec nevadí. Dobře, takže já vám ukážu, že má největší skóre. Největší skóre má Renata. Největší skóre má Renata. Dobře. Nejlepší České republiky. Jsem 6. nejlepší České republiky, což by nevadí. Já jsem vyplnila to jsem ústátkosta, to znáte to nepovinnosti. Ale teď jsem to zastavil, bo jsem chtěl vidět, koho si můžu koupit. To viděl svoje. Mám 152 150. To je super. Já jsem nekýkl, že chci jít. Jsem klikl na něj. Nevadí. Takže jdeme hrát za ní. Tak dobře, zkusíme to za ní, za nového panáčka. A tak to. Dám ještě 3 hry a pak to ukončím. No prostě tak, jak to ukončím. Jak rychle nebo jak pomalu budu dát. A to, pokud by na tady tomto videu bylo hrozně moc lajků, tak bych natočil fakt to 6. část. To jsou lesy. Já s Fly Gamerem to v neděli natočíme to, triky ve fotbale a teď to nebude to jak první část. Bude hodně dobrá. Jsem na něj vymyslel ten. Jo a s Fly Gamerem jsme se shodli, že zítra bych mohl k němu možná a to bych to. My jsme natočili nějakou challenge. Packovací challenge. Nebo prostě nějaký challenge.
Dobré. Zase magnet. To není normální magnet. Já zase tady už nebudu se natáčet, protože mě se to nebudí. Vždycky, když to teďka chci hrát s Literiou, tak mě se to bubne a začne to hrát samo. Neporadili byste mi to, jak to, co s tím je, prosím. Jestli byste náhodou nevěděli. Bo já fakt chci natáčet i s Literiou. Nejenkrát souhlasu, Dreamy a Sas. To mě nezajímá celý to. Nechce jí to natáčet s Literiou. Teďka se narazil, takže ten šustý pán, aby na mě jde. S jiným debilním autíkem. Jo, to je normálně jako pláče, to si nic nedělejte, jo. Já za to nemůžu, ale to spadlo a takže bude určitě. Počkej, jde zavřít. Já se zavřu. Tady to udělám jenom poslední, protože tady to se zatím nelží. A prosím lidi, dávajte aspoň nějaké lajky. Jako, kdy jenom se na to podíváte, to bude zase právě, tak to zase vypnete. Prosím vás, nechte to až do konce a pak dejte buď dislike nebo like. Chci vědět, jestli se vám to líbí nebo ne. Sakra, já tam se dívám jak debil. To na vás, jestli nedáváte lajky nebo komentáře a ne, vy ani nemůžete dát like nebo komentář nebo dislike. Mě to štve, sorry. Chápete to? Nebo taky všem dávám lajky a vy nejste za to vděční. Se vás dívám a vy nic. Vy ne, abych to jako, je to úplně jedno, že nějaký Jašon vám to dává lajky, a odběry, aby mu dáte jenom, vy se jenom na to podíváte a řeknete, to bude další debilovina. Já to nemůžu, já nejsem taky kvalitní to youtuber jak gamer Jirka, Marvex, Keo a tak. Já jsem normální lidské děcko, které chce umět natáčet. Nechce být nějaký populární, třeba jako 7 lajků, nějak tak, nebo to by mi stačilo úplně. A ne, vy mi dáte jenom, že se jenom na to podíváte, zase řeknete, to je blbost, to bude zase nějaká kravina. To kravina není. Prosím vás, o to, dokoukejte se na to do konce. Prosím, prosím, a pak to hodnoťte. Prosím, vzpomíte, už to natočím, co budete chtít vidět, ale co budu chtít já. Nebo já chci, a to nějaké lajky. Co by se mohlo natočit, abyste mi dali hodně lajků? Napište mi to fakt do komentářů.
Ježišmarja, pustě už jde na mě. To není nic dobré. A prosím, ať tady je hodně like. Já vím, že nemám kvalitní vždycky videa, ale aspoň nějaké lajky tam můžou být. Prosím, jaké lajky. Godírko bylo natočit toto video a už to hned mu dáváte like, protože víte, že to je kvalitní video, protože je tak, že? Já nejsem jak Jirka, víte? Jsem malé děcko, které to má 10 let a to chce být tak populární, jak Jirka Vymra, Marlena, tak Kela, Denis TV, Dakela, Makej. On prostě neví. Jo a pokud byste to nevěděli, proč se nevymluvil v minulých videích, tak protože to jsem myslel, že to bylo všechno nejlepší. Že vy neumíte ocenit nic, co dělá pro vás také malé děcko. Fakt vůbec. Nejste normální. Vy neoceníte malé děcko, taky jsou normální, jo? Oni jsou to populární, ale já jsem malé děcko, které pro vás tady dělá to všechno dobré. Takže to by bylo pro tady toto video všechno, se s vámi loučím. Nezapomeňte dát like, odběr a čau.